Dneska to bude takový trošku jiný vlog, než na jaký jste zvyklí normálně. Dneska to bude mít takový kriminální background, protože nedávno se stala taková hodně nepříjemná věc. Moji mámu přepadli a bylo to takový klasický loupežní přepadení, neboli LPčko, jak říkají policajti a kriminálníci. Bylo tam násilí, zranění, ale naštěstí máma je OK. No a ten zloděj utek. No a my jsme ho chytli a chytli jsme ho pomocí takové jedné aplikace v iPhoneu. A o tom to dneska vlastně celý bude. Já vždycky, když jsem někde čet nebo slyšel o tom, že se stalo nějaký loupežný přepadení, tak jsem si vybavil hned takovou klasiku, jako že lupiči zaútočí někde na nějakou banku nebo na nějaký obrněný vůz, seberou tam prostě miliony a utečou. A celý mi to vlastně přišlo takový strašně jako vzdálený a takový spíš jako z filmu, než jako ze života. No jo, jenomže ty loupežný přepadení jsou i na ulici a tam už to tak filmový prostě není. A myslím si, že je to vodost asi i nebezpečnější na té ulici, než třeba v té bance, kde máte víc lidí a ta pozornost se nějak tak jako rozptýlí. Ale i tak si jako vždycky myslíte, že se vás to vůbec jako netýká a když se to jako někomu stane, tak se to stane někdy v noci, nějakou pozdní noční hodinu a na nějakém úplně odlehlém místě. No jo, jenomže mý mámě se to stalo na celkem středně frekventované ulici, kde vlastně maminy chodí s miminama a důchodci venčej různě psy a lidi chodí z práce a do práce a stalo se to v 5:30 večer a to je vlastně doba, kdy ty ulice rozhodně nejsou nějak jako liduprázdný, protože lidi se vracejí z práce, že jo? A já úplně přesně nemůžu říkat přesný podrobnosti toho, co se stalo, protože je to pořád po nějakým vyšetřováním a investigací a důkazním řízením té policie. A to samozřejmě nechci nějak jako torpédovat. Ale velmi zjednodušeně to probíhalo, takže máma byla v nějakém supermarketu, tam si nakupovala a tam si ten člověk jako vytipoval. Šel vlastně za ní a potom jí jako zezadu jednou rukou dal takhle jako kravatu a snažil se druhou rukou vzít jí kabelku, což se mu jako nepovedlo, tak mámu jako povalil nějak na zem, možná do ní i nějak jako strčil, máma se bránila, tu kabelku mu prostě nechtěla vůbec dát a kopla ho mezi nohy a jediné, co se mu podařilo, je vlastně to, že z té kabelky jako vyrval iPhone a s tím iPhonem se dal prostě na útěk. Celý ten příběh by mohl teď skončit s tím, že přijela policie, zajistila nějaký stopy a spustila pátrání, což se úplně přesně stalo a policie byla fakt jako perfektní, měla skvělý lidský přístup, skvělý chování, byli profesionální a protože jsem tam u toho jako byl, když ta policie přijela, byl jsem tam s mámou, tak to fakt jako oceňuju. A jak jsem tam tak s těma policajtama prostě mluvil, tak jsem si jako najednou v hlavě uvědomil, že bych vlastně mohl policii docela výrazně pomoct. Ta šance ale byla fakt jako miniaturní, ale pořád stála za to, aby se nějak vyzkoušela. Na iPhone, který máma používala a který ten zloděj ukradnul, bylo totiž Apple ID. Mámě jsem to nastavil tak, že přes Apple ID byla furt přihlášená. A zároveň máma vůbec nepoužívala žádný zabezpečení iPhoneu, jako ve smyslu nějakého Touch ID nebo Face ID, nebo třeba ten šestimístný kód na zamknutí iPhoneu. Prostě nic. iPhone nebyl vůbec nějak zabezpečený. A tohleto se ukázalo jako obrovská výhoda. Nechápete? Zkusím vysvětlit. Představte si, že jste lupič, který udělá takovýhle loupežný přepadení v 5:30 večer na relativně středně frekventované ulici. Ukradnete iPhone, utečete a zjistíte, že tenhle ten iPhone není vůbec nějak zabezpečený. Můžete ho vlastně hned okamžitě zapnout a nemusíte hledat někoho, kdo vám ho odblokuje. Tím pádem ho můžete okamžitě někomu prodat a prostě říkáte si bingo, po celý vší té smůle, kterou jsem měl, že se mi nepovedlo vzít peněženku a peníze, ale jenom tenhle ten iPhone, tak teď mám konečně štěstí. Jo, ale je to úplně přesně naopak. Máte strašnou, ale úplně strašnou smůlu. Existuje totiž tahleta aplikace, která se jmenuje Najít iPhone, a když si ji otevřete a zadáte tam Apple ID a heslo k přihlášení pro nějaký jiný iPhone, který je zrovna k Apple ID přihlášený, tak když tenhle ten druhý iPhone je zapnutý a zároveň je přihlášený na internet, tak se vám na tomhle tom iPhoneu zobrazí na mapě úplně přesně jeho poloha. Ve svém iPhoneu jsem si úplně jednoduše otevřel aplikaci Najít iPhone, zadal jsem tam Apple ID a heslo mojí mámy a už jenom čekal, jestli ten lupič tenhle ukradený iPhone zapne a připojí se s ním na internet.
Přes tuhle tu aplikaci navíc můžete do toho ztraceného nebo ukradeného iPhoneu poslat i nějaký vzkaz, typu jako že tenhle iPhone se ztratil a když byste náhodou chtěli, tak ho prostě vraťte a kontaktujte číslo to, to a to. Nebo něco prostě podobného. A nic takového jsem tam samozřejmě nepsal. A já jsem tam napsal akorát jedno jediné slovo. Policie. Trvalo to přesně 2 dny a já jsem pořád v té době svůj iPhone čekoval, jestli se tam náhodou něco jako neobjeví. Až potom najednou, bingo, iPhone mi to ukázal a pak už to šlo hodně rychle. Tady takhle za mnou je barák, o kterém jsem úplně prokazatelně věděl podle aplikace Najít iPhone, že je v něm iPhone mojí mámy. Zalarmoval jsem proto svého bráchu a cestou jsem sem ještě stihnul vlastně odeslat screen v obrazovky z té aplikace na policii e-mailem. No a potom z tohohle baráku za chvíli vycházel týpek, který úplně přesně odpovídal popisu toho zloděje, tak jak ho policii uvedla moje máma. Takže jsme s bráchou za ním samozřejmě hned šli. Tady odsaď vyšel. No a jsem došel, protože byl tak úplně ožeralej, že dál už nemohl pokračovat, tak si sednul na tuhle tu lavičku, kde jsme ho s mým bráchou už jenom ohlídali, do té doby, než přijela policie, která si ho následně vyzvedla a ubytovala. A musím říct, že to celé trvalo asi 30 minut a jsem docela rád, že byl ožeralej, protože kdyby asi nebyl ožeralej, tak fakt nevím, jak by to vůbec dopadlo. Každopádně chlápek je ve vazbě, ukradený iPhone je na policii jako nějaký důkaz, ale úplně nejdůležitější samozřejmě je, že máma je zdravotně OK a nic vážného se jí nestalo. Ale musím říct, že v tom celém procesu bylo i docela dost štěstí. První štěstí bylo v tom, že máma vůbec neměla iPhone nějak zabezpečený ani uzamčený. Kdyby jo, tak by ten lupič musel najít někoho, kdo by mu odblokoval. A to by asi udělal tak, že by spolu s tím zároveň zrušil i to Apple ID, který ta máma měla a podle kterého jsme ho vlastně našli. Druhý štěstí potom bylo, že se s iPhonem připojil na net, protože přesně v tom místě, kde jsme ho přes tu aplikaci našli, ho chtěl asi prodat nebo vyměnit a ukazoval, že ten iPhone je vlastně funkční. Třetí štěstí potom bylo, že v momentě, kdy ten iPhone zapnul, tak dostal tu moji zprávu policie, což asi vyplašilo teda jeho, ale pravděpodobně i nějakého dalšího zájemce, který mu ten iPhone nabízel. A tahle situace potom jako rezultovala v to, že ten zájemce ho pravděpodobně z toho domu vyhodil. Čtvrtý štěstí potom bylo, že zrovna v momentě, kdy ho vyhazovali z toho domu, tak ho brácha viděl a zároveň i poznal, že přesně odpovídá tomu popisu, který policajtům řekla moje máma. Poslední štěstí bylo, že ten chlápek byl totálně na šrot, což ho asi úplně najisto zachránilo od toho, aby od nás dostal nějakou nakládačku. Teda vlastně, když o tom teď tak přemýšlím, tak možná to bylo štěstí i pro mě, protože jinak by asi policie vyšetřovala i mě. Tenhle ten příběh může být o nějaký souhře náhod a štěstí, anebo o demenci kriminálního lupiče, který vůbec neví, co je Apple ID, a oboje je určitě pravda. Ale já si spíš myslím, že tenhle ten příběh je o tom, že každou šanci musíte zkusit využít. Mohlo to být totiž úplně všechno jinak. Stačilo, kdyby jeden jediný detail byl jinak a nechytli jsme ho. Ale žádný detail jinak prostě nebyl. Je na to taková ta známá fráze, že štěstí přeje připraveným. A tahle ta fráze, nebo spíš country pravda, tak ta je fakt jako totálně, ale totálně pravdivá.